Dobrý den, jsou tady zprávy ze Strakonic, vítejte při jejich sledování. Strakonice rozšiřují systém nádob na tříděný odpad a budují nový sběrný dvůr. Při Strakonickém gymnáziu vzniká první jihočeský klub nadaných dětí. Malí krasobruslaři z celých Čech předvedli své umění v soutěži Strakonický dudák. Obyvatelé Strakonic mohou využívat stále dokonalejšího systému, jak se ekologicky i ekonomicky zbavit velké části komunálního odpadu. V ulicích města a jeho okrajových částech přibývají kontejnery na tříděný odpad a zanedlouho bude do provozu uveden i druhý sběrný dvůr. 10 červených kontejnerů bylo v těchto dnech rozmístěno v různých čtvrtích Strakonic, aby doplnili stávající nádoby na starý papír, plasty, sklo, drobný elektroodpad a použité potravinářské oleje. Nejnovější kontejnery, jejichž vyprazňování bude zdarma zajišťovat specializovaná firma z Moravy, jsou určeny nejenom pro obnošené šaty či boty. Může se tam dávat například veškeré oděvy, obuv, plyšové hračky, například i ubrusy, kabelky a jiné věci podobného charakteru. Kromě sběrných nádob na recyklovatelný odpad mohou lidé ve Strakonicích využívat i služby sběrného dvora v Tovární ulici. Protože však jeho kapacita již nedostačuje, vzniká v současnosti v lokalitě Kání vrch na ploše 72x47 metrů další sběrný areál. Ten bude mít kapacitu 1500 tun, přičemž vedle plastu, papíru a skla se zde bude shromažďovat i nebezpečný odpad, bioodpad, staré baterie, elektrozařízení, staré domácí spotřebiče a ostatní druhy odpadu. A kdo sem bude moci odpad ukládat? Mohou ukládat fyzické osoby, které mají trvalý pobyt na území města Strakonice, a pokud jde o elektroodpad, tak ten tam mohou dávat i podnikatele, kdokoliv. Až z Holandska byly do Strakonic dovezeny kruhové květináče, které v současnosti zdobí velké náměstí. Nákup 20 kusů stylových nádob na zeleň za celkem 5700 euro byl uhrazen z rozpočtu města, především z finančních prostředků určených k rekonstrukci velkého náměstí. Strakonická radnice hodlá vylepšit podobu městského zpravodaje. Ve výběrovém řízení se pokusí zjistit, zda by se nenašla firma, která by zpravodaj vydávala za stejných cenových podmínek v lepší kvalitě. Měsíčník by tak mohl získat barevnou podobu, anebo by fotografie na jeho stránkách mohly být kvalitnější, byť by zůstaly v černobílém provedení. V uniformách na kolech už nepotkáte výhradně strážníky městské policie Strakonice. Minulý týden vozový park o cyklohlídky rozšířilo také zdejší obvodní policejní oddělení. 4 policisté budou výjíždět do hůře přístupných míst a zaměří se hlavně na kontroly okolí řek a cyklostezek. Jihočeský kraj bude mít ve Strakonicích první klub nadaných dětí. Takové kluby v celé republice provozuje sdružení Menza. Ve Strakonicích zázemí pro její činnost poskytne zdejší gymnázium. Klub bude otevřen pro každého zájemce z jakékoliv strakonické základní či střední školy. Kluby nadaných dětí jsou volnočasovou aktivitou pro děti ze základních a středních škol. Provozuje je Menza České republiky, která v listopadu 2011 prováděla testování na Strakonickém gymnáziu. Strakonická střední škola je zatím jediná v republice, kde se testovalo v takové míře. Ze 72 studentů jich 39 mělo hodnotu inteligenčního kvocientu přesahující 130. To je limit, který umožňuje stát se členem Menzy. Nejvyšší naměřené IQ, a to nad 160, měla dvojice studentů. Jak se jim s takovou informací žije? Zas tak skvělý to není. Ono se to ani nějak moc neprojevuje, akorát občas si ze mě lidi trošku utahujou, ale jako je to dobrý pocit to vědět, že tam něco je. Překvapující výsledky měření odstartovaly záměr zavést ve Strakonicích klub nadaných dětí. Menza ve spolupráci s gymnáziem požádala o příspěvek na jeho činnost u krajského úřadu v Českých Budějovicích. Ten přispěl 20 000 korunami a přibližně stejné částky bude na klub poskytovat i gymnázium a Menza. Členy čekají v prostorách klubu netypické soutěže a hry, návštěvy hostů z řad vysokoškolských profesorů a dále aktivity jako výlet do IQ parku v Liberci nebo pozorování hvězd. Cílem klubu je poskytovat nadstandardní rozvoj a rozšíření obzorů u nadaných dětí. Druhé testování se na půdě školy konalo minulý týden, kdy z dalších 55 studentů se jich 27 díky naměřené hodnotě IQ může stát členem Menzy. 16 z nich dokonce mělo hodnotu IQ v pásmu geniality. A jaké jsou prozatím představy nejnadanějších studentů o jejich budoucím povolání? Překladatelství nebo tak něco. Asi právničko, ale nevím. Programátora.
Dvě desítky strakonických dětských zastupitelů podstoupili zážitkový program nazvaný Mravenčí silou. Uspořádalo ho Centrum ekologické výchovy Cassiopeia a jeho cílem bylo předvést, jak je komunikace v týmu důležitá pro dosažení jednotného cíle. Při akci se plnily různé úkoly, například kapání vonného oleje na prst a poté rozpoznávání stejně vonících kamarádů a jejich rozdělení do skupin. Podle Michaly Zábranské z Městského úřadu Strakonice byli studenti z akce nadšeni. Simulovaný proces, beseda a nakonec i prohlídka ve vězeňských celách, to vše si v prostorách okresního soudu ve Strakonicích připravili pro školačky zdejší soudci. Zapojili se tím do projektu strakonické televize Dobrý start, který zaštiťuje město Strakonice. Simulovaný proces přímo v jednací síni strakonického soudu se uskutečnil 23. března, a to v rámci preventivního projektu Dobrý start, který je zaměřen na dospívající dívky. Zápletkou byla nehoda pod vlivem alkoholu a proti žalované řidičce svědčil muž, kterému nabourala auto. Takže v Bechu jste cítil alkoholu, paní žalová. A ještě jste říkal, že se vám to nějak nezdálo, když pak byla za to alkohol. No jak, zabrávorala, otevřela dveře, zabrávorala a šla tam ke mně, no jsem byl venku, protože jsem byl rychlejší. Proces měl dívkám ukázat, jak snadno se člověk dostane na lavici obžalovaných. Po něm předsedkyně Martina Flanderová objasnila vše, co souvisí s výkonem soudu. A pak společně se soudkyní Lenkou Bártovou upozornila na možnost dostat se v životě do pozice oběti. Poukázali na trestné činy zneužívání, jichž se dopouštějí často i lidé z blízkého okolí. Nabádali dívky, že musí umět překonat moment překvapení, sebrat odvahu a nenechat si to líbit. Je i někdo, koho znáte, komu důvěřujete? Od koho byste to vůbec nečekali? Může to být někdo z rodiny, může to být někdo z okruhu známých. Nejste povinni nic takového od někoho snášet. Je třeba to říct, je třeba se s tím svěřit. Dívky využily možnosti a se soudci, kteří si pro ně vyšetřili čas, asi půl hodinu debatovali. Když je také ten soud, tak jak ta paní soudkyně jako pozná, že ten člověk nemluví pravdu, když stojí u toho stolečku? Může se třeba stát, že kdybych třeba já byla obětí nějakého toho úplně nebo tak, že bych taky musela před soud vypovídat. To bohužel ano. Pokud většinou ten poškozený bývá i v roli svědka, takže většinou ho ten soud potřebuje. A paní doktorko, jak je to v těch případech třeba citlivých, kdy se to týká těch mladých děvčat, může to pro ně být nepříjemné, lze tak nějakým způsobem tímto situaci před soudem ulehčit. Pokud jsou to hodně mladá děvčata do 15 let, tak se vyslýchají za přítomnosti nějakého pedagoga nebo sociálního pracovníka a většinou se snaží, aby to byly samé ženy, aby to nebylo nějak traumatizující. A takový protokol o tom, co oni nám tam řeknou, se tady jenom přečte. To hlavní hlučení. Na 20. ročník Mezinárodního dudáckého festivalu, který se koná letos v srpnu, byla oficiálně pozvána i partnerská města Strakonic. Těmi jsou švýcarské Lengnau, německý Bad Salzungen a britský region Calderdale. Již po 10. se ve Strakonicích sejdou příznivci tetování. Celostátní tetovací show s mezinárodní účastí Tattoo Jam, kterou připravuje místní Tattoo klub ve spolupráci s Městským kulturním střediskem, se koná v sobotu 7. dubna od 10 hodin ve Strakonickém domě kultury. 47. ročník krajské loutkářské přehlídky Skupovy Strakonice skončil pro domácí úspěšně. Strakonická radost je totiž jedním ze dvou souborů doporučených k postupu. Celkem 15 především malých diváků se letos přišlo podívat na 11 představení, která tvořila program tradičního dostaveníčka loutkářů z celých jižních Čech. Zatímco profesionální část přehlídky se odehrávala v Domě kultury a v Rytířském sále Strakonického hradu, soutěžní víkend, který byl vyhrazen amatérům, hostilo kulturní zařízení u Mravenčí skály. Tam také výkony souborů posuzovala tříčlenná odborná porota, která nakonec k postupu na celostátní přehlídku v Chrudimi doporučila Píseckou nitku a domácí soubor Radost. Strakoniští loutkáři po roce zaujali netradičně pojatou pohádkou Zlatovláska. Jejíž text tvoří verše Josefa Kainara a na jevišti se vedle samotných loutek představují rovněž loutkovodiči a živí herci. Další zajímavostí je fakt, že režie Zlatovlásky se ujal Jakub Jílek, kterému je pouhých 21 let. Už zase přelel zhoubí Jíro. Už nezářeš mi do karpánku. Tentokrát jsem to vyzradil. Ty jsi jedl rybu. Jedl jsem. Propadl s hrdem. Ano, vím to.
Organizátoři loutkářské přehlídky z Městského kulturního střediska považují průběh letošních skupových Strakonic za bezproblémový. Jediná vážnější záležitost, kterou museli řešit, vznikla hned na počátku této tradiční akce. Pro nemoc totiž neočekávaně nemohlo přijet českobudějovické studio Del Arte, jehož představení Bajaja mělo celou přehlídku zahajovat. Jelikož ten týžden hrál představení v Domě kultury pro školy známý japonský loutkář Nori Sawa, tak jsme ho oslovili, jestli by se slavnostního zahájení neujmul. On tu nabídku přijal a slavnostní zahájení proběhlo s krátkým pásmem, které se jmenou Kousky v podání Noriho Sawy. A pojďme ke sportu. Z prvního místa půjdou do play-off stolní tenisté ČZ Strakonice Elektrostav. Vyhráli totiž základní část druhé ligy se stejným bodovým ziskem jako druhé Prachatice a třetí Litoměřice. Vyřazovací část druholigové soutěže zahájí svěřenci Vladimíra Havlíka v polovině dubna domácím utkáním proti Unionu Plzeň. V uplynulé sezóně Strakoniští nad soupeřem z Plzně dvakrát zvítězili. Naopak pro strakonické basketbalistky to byla hodně nevydařená sezóna. Po loňském bronzu na ně tento rok v nejvyšší soutěži zbyla až devátá příčka. Basketbalistky Strakonic za sebou mají sezónu, na kterou by rádi rychle zapomněli. Po nadějných výkonech v přípravě se jim příliš nevyvedl vstup do samotné ligy, když jihočeský tým přehrávala i družstva, která měla být papírově slabší. Do toho se zranila jedna z klíčových hráček Michaela Uhrová a Strakonice v tabulce klesaly stále níž. Nakonec svěřenkyně Marcely Kremerové spadly do výkonnostně slabší nadstavbové skupiny a tam skončily až třetí. Poté v osmifinále play-off narazili na Vysoké školy Praha. S nimi třikrát prohráli a tím pro ně letošní sezóna skončila. Nemůžou to po nás tít každý rok, ne? No, aby jsme měli znova ten bronz, je to těžký to obhájit. Že loni jsme tam vyskočili, tak teď jsme zase ne tam, kam patří. Ty Strakonice patří podle mě do první šestky, ale holce nepodařilo přejít přes tohle soupeře a tak snad příští rok. No. Trenérka Kremerová, která se krátce po závěrečném utkání sezóny s vedením klubu dohodla na předčasném ukončení svého angažmá ve Strakonicích, vidí příčinu neúspěchu zejména v nedůsledné obraně. Dalším důvodem výkonnostního propadu je podle trenérky velmi úzký kádr. Já stále hovorím, že pracujem s tím, co mi manažer dodá, takže jsme robili, co jsme mohli. Já se ani zbavujem žádné zodpovědnosti, určitě je na mojej hlavě určitě něco, že teda se hralo tak, jako se hralo, ale ještě raz hovorím, pokud má ťahat celou sezonu 6-7 hráček, tak se hrát prostě nedá. Poněkud rozporuplné pocity po třetím utkání proti Strakonicím prožívala pivotmanka VŠ Praha Petra Reisingrová, která právě v loni pod vedením Kremerové pomohla pro strakonický basketbal vybojovat bronzové medaile. Na jedné straně měla Reisingrová radost z postupu svého nového družstva, na straně druhé pak viděla smutek na strakonické střídačce. Tak Marcela je určitě skvělá trenérka, basketu rozumí, dělá to dobře, holky vede ke stejným, nebo vedla ke stejným cílům, jako vedla loni, a prostě se jim to letos jenom nepodařilo. No. Co bude s ligovým týmem basketbalistek dál? Jaké bude složení kádru pro příští sezónu? Kdo bude novým trenérem? To jsou otázky, na které se v tuto chvíli jen těžko hledají odpovědi. Avšak třeba Kateřina Křížová, která patřila k pilířům strakonického družstva, by na jihu Čech ráda zůstala. Já sama za sebe musím říct, že mám ještě na rok smlouvu a tu smlouvu chci dodržet. Atraktivní hru předvedli svým fanouškům strakoniští házenkáři při utkání s Bohemians Praha, které se konalo 24. března v domácí hale. Během 60 minut hry padlo 61 gólů, když jihočeši vyhráli 34-27. Na palubovce se v pozici pivota objevil i 50-letý Luděk Gruzovský, který se blízknul hned dvěma chytrými trefami. Svůj gól s číslem 100 v této sezóně vstřelil kapitán Martin Mošovský. Celkově jich má na kontě už 107. Strakonice jsou blízko postupu do první ligy. Svěřence Miroslava Vávry čekají zápasy se Zimově Ústí, v Třeboni a dvakrát v Plzni. Domácí publikum se na ně může těšit 19. května při derby s Pískem. Hokejové mače plné tvrdých osobních soubojů a nebezpečných střel na zimním stadionu ve Strakonicích vystřídali ladné pohyby malých krasobruslařů a krasobruslařek. Koncem března se zde uskutečnil první ročník soutěže Strakonický dudák. Celkem 75 dívek a chlapců z celých Čech se poslední březnovou neděli představilo na zimním stadionu na Křemelce při vůbec prvním velkém závodu v dějinách strakonického krasobruslení. Děti soutěžily ve 14 věkových a výkonnostních kategoriích, přičemž nejpočetnější zastoupení měl pořádající oddíl HC Strakonice.
Jeho barvy reprezentovalo 22 malých závodníků, až na jednu výjimku šlo vesměs o dívky. Odborníci se přitom domnívají, že soutěžní klání mají smysl i v útlém věku krasobruslařů. Já si myslím, že ty děti by si měly zajet závod, aby zjistili, jak na tom jsou. Myslím si, že je to i pro ně zpestření toho sportu, co dělají. Jediný jeho český závod v této sezóně přinesl medailové úspěchy i domácímu klubu. Strakoničtí závodníci vybojovali 2 třetí, 3 druhá a 3 první místa. Přemožitele ve svých kategoriích nenašli Sára Parkosová, Renáta Šebestová a Jan Ouředník. Strakonické trenérky ovšem měly radost z výkonů i bojovnosti všech dětí, které si ve Strakonicích jako svůj sport vybrali právě krasobruslení. Děti opravdu dělali kus práce a zaslouží ohromné uznání a pochvalu. My jsme moc překvapení na to, jak je to menší město, tak jsou tady moc šikovné děti. Máme tady několik talentů, který si myslím, že mají ještě velkou kariéru před sebou. A pohledem do světa malých sportovců zpravodajský magazín Strakonické televize končí. Hezký den ze Strakonic a naviděnou.